Co ti? No dobře. Já za to nemůžu, to si vyříct. Držím je trochu klidů a nadhledu by to taky chtěl. Oni se nejsou tak zelí, jak se vypadá. To jsou věci, vážení přátelé, další epizoda ze hry Son of the Forest 17. A jdeme na to hned ve velkým. Podívej si, co mi tady ty zloře neřádí dali. Já jsem trošku dovybavil, hrál jsem malinko fofu, ale opravdu jenom citlivě. Skoro vůbec nic, půl dne. Tady vyřešíme tyhle... Kamaráde, tohle je moje bejska, tohle takhle nefunguje. Nevím, jak jste zvyklí u vás doma, ale tady ne. Dobrý den, jedna tečkovaná. Myslím si, že jsi tu nebyl sám, nemáš kámoše. No dneska bych to chtěl vylepšit, nebo respektive, hele, tahle ta strana, kde mám ty spajky, funguje bezvadně a úplně báče. Děkuji za interakci, za lajky, poprosím zase, určitě tam nějaký čoupněte, protože kdo jiný by tady měl točit toho Foresta lépe a dobře než neřád. Dobrý den, ty jsi čí? Dobrý den, jedna tečko, tohle dluh se mi začíná líbit, kdyby mi to takhle šlo ve všech hrách jako tady, no začneme. A ty si tam co, jako teď vymýšlíš? Plače, chudinka, plače. Neplakej! Doplakala. No budeme pálit mrtvolí, protože... Ty budu asi tady zase ty kukso. Jaj, promiň. Se to odrazilo od té masky, ale sundalo ho to. No, a je to vyřešen. A já jsem udělal jenom tamhle trošku nástřel toho patra, nic zásadního, ale musím zase trošku udělat epizodu. Dneska bych se chtěl pohybovat tady a fakt stavit, dostavit si už tady konečně tyhle ty věci. Čili to pro mě znamená jednoznačnou věc. Kde my si uděláme ohniště, jakoby takový nějaký základní. Těžko si uděláme ohniště, když nemáme styky, jdu na styky. Po přistání na Kelvin ani Virginie se sem ještě ani nedostali, nestihli portnout brancí, ale myslím si, že to tady zvládnu zatím. A hele, mikinář. To je dost, Borče, hele, co kdybychom si... Co bychom tady zříkácej 20 metrů, vůbec se toho nebojí, kamaráde. A zdravím tě, jednu za Kelvina. Tak znova, ohniček bychom mohli být tady. Tady si myslím, že by to bylo celkem fajn. Tak počkej. Dáme ho třeba teda. Asi jo. Tak, teď bych kolem toho, počkej, dal kameny, ať to vypadá trošku kultivovanějc. Ještě nevyrobil pořádný ohniček v téhle hře, tak nejvyšší čas asi. Takhle to trošku... Mám ty kalády tady. Up. Málo ještě, jsem palivový, takže... Stuj! Připrý, já se zničím takhle podlahu, že to bude tady. Nějaký, tak počkej, jdeme si tak vybavit trošku tu chalupu, že jo, jsme říkali nějaký ty nový věci, takhle pěkně od začátku, jestli nám tady něco nepřibylo. Tady asi nic, jeden schod, základní trámy, střecha, spěry, schody, rampa, to všechno tady bylo. Dveře už jsme taky vlastně novinka, provazový most, palivové dřevo, no to víme, ale základní oheň, obložené ohniště. Vyvýšené ohniště, ale svítící lepka, stavby skladků, zpevněné budovy, plotiska, podlaha, seď, dveře, okno, jeden schod, druhý schod, tak to už jsme prošli, tak. Tady si poprosím teda začátek, přístřežky defaultní po, ale počkej, strážní věžele, jaj, to je taky nová věc asi. Tak to bychom mohli vyzkoušet. Přístřešek na stromě, židle z kostí, svícenu jsem udělal, lustr z lepky, louč už tu máme taky, stůl. Tady skladiště větví, skladiště kamenné, skladiště klád, skladiště kostí, sušák, figurína, polička, cesta, rain catcher, to je ten, jo. Takže jsme si mohli dát někam, a to je asi jedno, ne? Ale jako na střechu, každopádně kam prší, ale tady takhle ne, tady by to taky šlo klidně na terásku.
Tam patří ten želvý krunýř, takže to bychom taky mohli mít. Ten už máme. Dobrá. Raincatcher, co tam máš dál? Pomocný. Budka, budku, ježiš. Budka, pírka. Budka na pírka. U budečku tady jenom tak pro pár opeřených ptáčků. A na ryby, to jsem tady dostal takový tip na zlepšovák. Hned vám ho předvedu, počkej, když jsme skončili pas na ryby. Vy escapuj to zabijáku, sledujte ho tady. I když tady to chtěl udělat. Tak, sleduj, lifehack století, tady totiž bych si nechal, i když tady tak bych to mohl krásně spojit. Jaj, to se nám zase hezky doplňuje, počkej, já sledujeme nějakou kládu třeba tuhle. Zapůjčím s dovolením. Jsme to teda ještě udělali takhle. Tady bych to zakryl, tady bych si dal totiž. Ukážu, ale to musím zakryt, Přilož. Já bych si tady chtěl totiž postavit ten provazový most, to by byl jako můj sen, ale vůbec mi to nejde upřímně. Ale myslím si, že to je tím, že tam jakoby dostatečně nedosáhnu. Čili řešení. Řešení, Kelvine, jaké je řešení? Právně budeme stavět jak otrocí dneska, ty budu hlad, žížeň a tak dále a tak dále. Tak, jsme schody teda asi dělat ne, ale schválně si tento lifehack bude fungovat nebo ne, ještě si myslím, že je to furt na... Čau, Virginie, to je dost, že jste se taky vrátili ke mně. Tak, jak se stavili bez schody? Počkej, proč to nejde? No, když si teď jsem postavil dobrý bazmek, když si teď vím ten pro vás. Teďka, zkoušíme to nejdřív takhle, on se to dělá tak jako specificky, já už to když si viděl na jednom videu, ale to bylo pravdě, to bylo ještě, když to vyšlo ta hra. Za tu dobu se to podstatně změnilo, ono se to musí nějak dát takhle na ten bok. Přesně takhle, počkej, takhle. A teď se to musí, no a tohle to je to, co mi jako nejde moc úplně, a tak to zkusím takhle právě pomocí toho žebříku. Inovativní. Dá to jako... Hele, svak. A tím pádem co jako mám... Počkej, ale už myslím si, že žebřík pomohl. Myslím, že sebrat želví krunýře mám, počkej, myslím si, že to pomohlo, a teď já bych potřeboval co teda? Aha. Ha! A jak se s tím mostem pracuje? Počkej, já zase rozeberu tady tu konstrukci. No tohle je takhle ještě podepřít brutálně. To nechcu, já chci ten most, ale ha, tohle je pecka, no, počkej, diviši. Ale, co on tady vyskládává, mi teď řekni, ale, počkej, ještě raz. Jo, on to plní tamhle odsaď, jasný. Jak se tam dostat, že když nemá žádný výtah na dřevo nic? Celkem otázka, ty brďo. Ty se se dřevem nahoru jako takovým nedostaneš. Teď otázka, jestli by tady půjdu přes to lano, asi taky se nedostanu teď. Jasný. A tož tady by to asi neměl být problém spustit z téhle strany, ty brdo, to je umím. Tady do toho teď zamotal a ty ta zilplajna mi taky nejde, tak jak jsem si představoval, tady padám, ale počkej, tady. Tohle je hodně fajn, no, tady bych si teda ještě potřeboval udělat teda spouštěcí lano. Přesně. Že potřebuješ prostě mi nějakou rampu, ale pak to jde. Čumo, je to. Pravděpodobně. Ok, zahodím. To by šlo. Krát tady bych se potřeboval dostat prostě trošku vejš. Ou, kam to šlo? Bude plně stejný případ, ten strom je prostě nízko. Tam jde o to, že já se nedostanu. Tady v odsadě je to v pohodě, ale já se nedostanu druhou stranu, z druhý, tak počkej, takhle. Takhle je to cajek, že jo, to je přímo domů. Tam není co řešit.
Ale v druhém gardu. Bum, a teď si dám ale druhou stranu. Tak mi to skončím před. A? Takže by? Změna. Tady bylo ještě dobrý možná udělat druhý most. Neříkám nic jako. Vypadalo by to docela cool. Bych tady ještě udělal takhle. Ty dřeva, jak jsem dostával, to bych chtěl nějaký výtah nebo něco takového. Zase běží Tarzani. Jauá, auá. Ne, Virginie. Ten padl ke bůle. Budu, máte ty skoky? No, já se neobratný koukám. Bylo dále dobře. Ale Virginie, to víš. Kamaráde, si dojezdil, Beppe. Máme ještě ten oheň, máme, paráda. Já tady teda zkusím postavit nějaký něco, no prostě. Akorát tady budu využívat ty kosti z nich. Že těch jako bude potřeba teď vela. No, mám tady přesla borůvčí. No nic, schody a rampu jsem stavil dobře, tak o co komu teď šlo? Zaskodil to děs. To je děs tím jídlem. Takhle tam dostanu aspoň nějaký klád, já si jde o to, jak se tam s tím pracuje tady nahoře. Jde to vůbec? Proč on to doma jde? No to doma je šlape. Takže takhle hráz. To by išlo, člověče, to by išlo, to znamená, když to udělám takhle. Tady jsem pak říkal, že bychom dali cestu, nebo teoreticky. Prva si vemu. To jako nahodit sem klády bude docela pecka. Už je tu zase, hele, kapitán. Virginie, práce. Tamhle. Bum bum bum. Chci slyšet střelbu. Bum bum bum. Říkám bum bum bum, nehoň Kelvina, ty parazíte. No prosím. Nazdár. Pozdravuj, nevím, měšec. Děkuji. Pak se totiž chtěl dostat. Tady si by šlo udělat. Když to už mi přijde takové celkem zbytečné, ale tady by šlo ještě udělat takhle výjimku. Tady bychom ještě mohli dát podle mě v pohodě platformu. Ale už to zatím by nedávalo smysl. No, nevím, kam bych tam les a šel. Nicméně dalo by se ještě tam rozšířit. Řádně. Neřádně. Tady bych to mohl maximálně takhle zpevnit. Tady teda asi taky nepotřebuji vyloženě. Teď se dá ještě jako do patra vytáhnout. To tak, tyjo. Tohle je fajn, to se mi líbí, akorát teda chce to trošku improvizovat, aby tam člověk něco hodil, to nevadí, jedeme zpátky domů ve velkým štýlu. Zkusíme dodělat tady budky a takový ty věci, zase asi půjdu na stromy něco pokácet, protože šup, tohle všechno pěkně, krunýř, všechno, styky, všechno, tak jdeme teda kácet, počkej, tady mám to maso, já jsem dal ale roten, ale bývávalo, když to bylo zabagované, tak se z roten stávalo čerstvé, ale to už asi taky neplatí. Počkej, tady ty kosti ještě vybereme z borca. Rád bych taky dostavil už ten lustr. Je tam. Možná mi nějak extra svítil, se říct nedal. Uvidíme v noci. Třeba překvapí, zabíjá. Tak, Kelvine, co ty tady? Kontroluješ stavy? Počkej, tady to bych chtěl. No, to jsem úplně nechtěl. Já jsem mám vlastně ještě chtěl tady. Jo, my musíme pro to dřevo. Tam jsem chtěl ještě dát tu pas na ryby, tam mě totiž napadl ten lifehack. Tak jdeme na to, Kelvine. Jdeme na ryby? No, na ryby ne, ale na klády.
Kromikaci 20 metrů a nečím, prosím tě, buďte lásky. Tak, máme tady další den, ty budu tady mám skoro 50 dní, 50 dní a 50 nocí, dostavíme třeba taky ty truhlíky. Báječně. A co bychom tam tak mohli vsadit? Kaž to tady máme za semínko lososovky, já bych chtěl spíš aloe, myslím, že pro mě taková tu, ano, ano, semínko aloe. Jenom jedno? Až to mám zapálit, nebo co? Zavlažuje se to, či něco takového. Tak, tady jsem si už vyskládal pár klád, ale ještě tady se podívám, co Kelvin. Zlepší domobranu práce je tu jako dost. No, dneska budu se střihávat hodně a jako akce bylo teď do za poslední epizody. Já se bych tady budu věnovat trošku tomu buildingu doma. A hlavně bych chtěl teda postavit všechny ty věci, co nám tu tak nějak chybí, aby jsme měli kompletní vybavení domácnosti, jako jsou například ty sklady a takový ty věci, prostě, aby jsme to tady měli. No a pak se vrhnu na tu obranu, no. Protože ještě něco myslím s těma mostama tamhle, nebo s těma, to se mi líbilo. Tam to funguje docela dobře. Abych si troufnul říct, ten stromovej, nebo lanovej most, respektive. Jsem se taky najíst, no, že se mi dochází jídlo, ty brdy. Jím jak protržený, když jsem doma. No tady jsem chtěl ty rybry, počkej, ještě dodělám tohle. Tam ještě prdneme co, tak dáme zase aloe, nebo co potřebuji na ty životy, semínko, syngonia, to ani nevím pro boha. Borůvku určitě ne, ostružinu taky ne, čekanka, hele, ďáblova hůl, kvarana, vrbovka, přeslička. Tak dáme přesličku. Ale tady jsem chtěl, tady když bych si takhle, když si vykácíš, jo, přesně, když tady koukám takhle děry, dvě. No, tak si můžu přitopit asi, teda předpokládám, což je dobré. Nemůžu. Jde z toho ještě udělat nějaký bazmek, ale ne. Šup, šup, tady to vydrží naprosto suverénně teď. To dřevo v tom ohništi. Tady ještě pobereme teda kostí. Ať tady máme trošku pořádek, dáme je semle. Super, a tady jsem chtěl ukázat ti, když vytvoříme tu pasticu na ryby, což bylo tady, což která by měla fungovat, a tu strážní bych jsem taky chtěl zkoušet, jak je velká a tak. Já, to vypadá docela dobře, to bychom si se mohli někam takhle prdnout. Zkusím teď tu věž strážnou. To je veliká škoda ovšem. Nic, to bychom tady byli fakt na dlouho, hele, tak počkej, pozbíráme zase nějaké lebeční kosti tady, co jsme si tady nechali. Tak, pojedeme tady, co tady nám chybí, takže počkej, tady ano. A tady nemáme, tady bychom to taky mohli udělat, tady nám chybí ta lepící páska. Tady klacíky, to máme, styky, všechno funguje. Ty pastičky, už na to konečně jdu, počkej, pastičky byly přístřežky, nic. Pastice. Ty sklady taky, počkej, pastice. Krůníř už taky, strašák je na co vůbec, strašák. Pas na ryby, hele. A tu když dáš takhle semle, tak za prvý to bude parakůl. To první řadě. Za druhý budeš mít zdroj to a to dám ještě teda semle. Takhle dáme klidně dvě. Měl by fungovat ti, uvidíme. Takhle. No ale to pak hezký, že takhle právě, jo, že by to vypadalo líp. Takhle je tu taková díra ošklivá, takhle by to vypadalo dobře. Ale to nevadí, každopádně to máme taky. Paráda. Tady koukám, mi vyrvali trošku toho, ale já si to zase takhle s dovolením vemu. Upravíme ten hoříšek, co nejvíc to půjde. Protože tady jsme víceméně hotoví. V druhým patře. No, první mi budeme počítat přízemí, že? Tak, tady to asi jako hodím. Tady udělám trošku zástavbičku. No ale ty sklady by bylo taky dobrý si tady trošku začít řešit nějakým způsobem záhadným. No například sušák už máme, ale skladiště klád mě docela zajímá. To bych tady docela uvítal. Možná i takhle by to bylo asi praktičtější, co či? No dále na ty větve tam bylo. Ne, kosti, ty už máme. Kosti máme, kosti nechci. Kosti nechci, chci. Větví a kamene. Obojí bych větve určitě. Skladiště kamene asi úplně v pohodě a to bych si mohl dát klidně i tady. Tady podle mě.
Ten ohniček musím zapálit, ať se už taky vypálí. Musím ho zapálit, ať se vypálí. Ať tady nezavazí. Zrušit evidentně nejde, nebo jak by nešel, možná bych ho mohl rozsekat. Stýky, tak uděláme teda asi zahrádku. Ať to máme trošku po pořadě. Tak měli jsme tam tu přeslíčku, co ještě nám bývá. Lososovka, myslím, že to je ten řebříček, dáme řebříček. Dáme řebříček. Tak, počkej, teď ty pastice. Virginie furt tady chrápe ve vodě. A OK. Proti gustu. A zkusíme dodělat tady na ty klády, že bych si hned tady pošetřil pěkně. Šup. Co je stoví? To je 6, no to není kdo ví, jaký sklad ještě klád, ale budíš. Jen tak nějakou tu rychlou opravu potom nebo něco, ale úplně v pohodě. Dostavím pastice na ty ryby. Na ty kameny, taky bych to docela rád dostavil, ale hej. Takže hořejšek bude víceméně, taky se to nezdá, ale celkem o to za chvíli. Tam už bych teda dodělal normálně střechu, akorát tam teda nechám průjezd na tu ziplinu, abych normálně. A ještě jsem chtěl pak na druhou stranu, no to by byla dobrá právě ta strážná věž. Tam někam do těch hor. Má jako přistál nějaký heliport na skluzách, tak bych tam mohl zarobit. Po kanibalech jako zatím klid, jenom ta jedna pasáž z začátku a od té doby ani tu. Ne, že by se mi stýskalo, to chraň Bůh, ale... Ale čekal jsem... No, čekal jsem, že jsem to zakřík a že přijdou, ale... Zatím klid. Tak, tady ty klacíky, to skladuje se jak? Aha, no tak taky v pohodě. Tak, počkej, se tady ještě trošku doplníme zásno, tady už si nedoplníme nic. Tak tady to vyrazíme hodit semle, tady ty kameny bych tak já, pak klacíky, miliarda klacíků, no. 103 ještě. Hej, se prohneme. Tak, bum. Ale máme patro zase další, což je, jakoby, neříkám nic, velice super. Tak, tady ty klády ale zneužiju a použiju, protože... Ale to dobrý si to třeba takhle vždycky hodit semle. Do zásoby, tady odsaď to nezmizí. No tady budou chyby asi podpěrný sloupy, předpokládám, no ale... Co už? Tak, ty rybičky jsme taky chtěli dostavit, tak pojďme si. Ježiš, to ne. No, napísá. Doufám, že budou fungovat. Tady budu potřebovat ten oštěp, který já nemám. Ha, ano, ale pící pásku, to je strašná sranda. To ty měchy, to je furt plný. Ale čeho to mám plný, sakra práci? Baterek nebo? Počkej, já zkusím tady něco takhle ubrat. Hodí něco do poličky. Chillujte tady, chillujte. Pohodička, klídek. Žádný stres. Tak ten krůníř tady taky dodělal. Boha, kolik ještě klacků? 83, no ale už se to stenčuje, prosím. Pum. Budku taky, ty budu taky ještě. Tak já teď s klackama vyjdu nahoru. Hrka! Pojď. No. Pracují divochu. Jsme taky maso začít dávat na ten sušák, protože... Za chvíli nám to MRE dojde dřív nebo později. Já myslím, že už nebudete chodit. Pojď zabijáku. Jaj. Chudáčku malý. Vyřešíme. Děkuji Virginie. Klobouček dole. Já ho dám na oheň zabijáka. Přiložím tam. Přitopíme. Tak, počkej, já už tam můžu přiložit taky nějakou tu kládu, ne? Palíček. Co jak se tam blíží zabiják? Egon. Budeš taky na oheň, si budeš provokovat. Jako tvůj kámoš. Že? Virginie, nemám-li pravdu? Nemýlím-li se? Ještě tady pozbírat styky, protože... Tak. Já ho varoval. Betku! Bohužel. Snaha bíla. Vždy vysvětlušky dvě.
Hele, hledejte klacky, jsem mohl dát tomu, víš, Kelvinovi taky sbírá klacky. Ale tak taky odpočíne, nevím, už to udělal dost. Za tu svoji krátkou kariéru, no víš, ty klacky se tady dají takhle tak přesně pozbírat. Jenom stačí koukat. Hele, hele, už jde, pojď. Mám pro tebe expresní dávku, doruč to do Rakouska. Ježiši Kriste, tak si normální. A co ti jde? Hele, já jsem normálně teď asi, si nevím, jestli se to baglo, nebo co, on mi normálně neubývají životy, takže se vůbec nemusím vlastně bát, čumne. Uva. No a co, mě to nevadí, ale to nevím, já myslím, že naposledy jsem to hrál, žádný update nebyl. Takže to bylo, ale dává mi dobře, kdybych teda už jako mi ubíral životy, tak už jsem dávno zesnul, ale... Ale využiju teda. Virginie je fakt ústá. Krátce, ale. Klacek, ježiši Kriste, to jsou dary. To jsou dary. Jak ona ví, co vyžaduju, ne? To je prostě, to je... To je... Žena kmene. Počkej. Další šupák. Ježiš, Kelvin. No, to vyřeší asi Virginie. Byl jsi varován. Chytaj. Chtěl by si to zase vzít to, on trošku napaška, ale... Respektive... Udělat z nich zase nějaké pořádné kostice. Vy mám ještě sebrat jedna lepka. Nevšaky, tady to jsem chtěl udělat taky. No, zaplať pámu. Konektor. Ptačí budka, já i to už taky měla být hotová. Tady teda co, tady bychom mohli tak maximálně nějakou podpěru. Ale asi to ani není nezbytně nutný, dáme to zatím takhle. Půj, tam ještě ta krev, taky to nemohu očistit. Počkej, tak já jsem vyspadl, tak to nejsou ti démoni. Konečně. Ale jako, jako svítí to, no, není to úplně. Ale jako, že by to svítilo nějak... Nějak extrémně teda se říct nedá. Kdybychom z toho něco měli. Tak, zkusíme se portnout do krásného nového dne. Úplně super. Tak, dáme si teda 40, jsme tu teprve, ještě no, teprve, 45 dní, jo. Tak, vyrostlo něco tady? Jaj, aloe se probouzí. Co rybičky? Co jsem to vzal? Ryba collected, no vidíš. Mám rybičku. Rybičku, když dáme na sušák. Tak není co řešit, ne? Aha, aha, bum. A můžeme tam dát i toto. Tak, přesně ve vrku. Máme zajištěnou potravu jak blázen. Tady to teda asi s ním. Au, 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 au. Asi to nebude dobrý. Ale něco to přihodilo. No, dobrá, dobrá. To je zase kus poctivé práce. Jsme tady udělali, vždycky to já vymu a dostanu teda aspoň tohle. Tak, tak, tak. Tady si takhle vyložím ty styky, hele, klády. Támhle ten provazový most, jako nemůžu říct ani popel, no udělali jsme opravdu dost dneska. Skladiště, že jo, nějaká ta ptačí budka, takový ty věci, protože ptačí budka na ty pěra, to bude určitě dobrá věc. No pár dní bych třeba den, ještě dva si tady klidně zahraju a zase je čas vyrazit, protože potřebujeme ještě se dostat do toho potravinový bunkru, kde už máme ty karty, což jako je fajn. Tady jsem jen tak odpočinul, zase nějaký zásoby tady doplním. Dodělám, ještě jsem chtěl teda udělat cestu, jako je toho dost, no, je to pomalu. Co si budem povídat. A furt nemám ještě zkompletněný opevnění, což mě jaký docela vadí. Ale postupnými kručky se to vytříbí nějakým způsobem. A uvač, co se mám nabot, ale ty životy, že teď nestoupají, no tak bude vyjde zítra update. Takže já si na to počkám, já jsem na to zvědav. Ale mám pocit, že s tímhletím už jsem jako hrál s tímhletím updatem. Tak je mi to záhada, že mi najednou ty životy je mizí. Dobře ty? No a dobře. Já za to nemůžu, to si vyříct s ním. Virginie, trochu klidu a nadhledu by to taky chtělo. Oni se nejsou tak zlí, jak se chudák se celý brání, jo. A jo, dáme si něco k jídlu, tyjo, proč ne? I?
Nouky, já si myslím, že pro dnešek, hele, mě jako vlažněji celé úplně v pohodě, já se takhle ještě dokážu o trošku, musíš mít ten přístroj taky při každém koupání, bože. Já se jenom takhle osmělím. A za mě prostě asi bych to takhle nechal. Protože si myslím, že takhle to vypadá velice, velice, velice pěkně na ozaj. Dobrý, budu se těšit, vážení přátelé, já vám děkuji moc za vaši podporu u Foresta vůbec celkově na tomto kanále, jste prostě báječně úžasný. Počkáme se na další update, určitě vás budu informovat v další epizodě co a jak a uvidíme se na pár dní. Mějte se krásně, díky moc, lajčík poprosím a zase příště. Čauky.